Shri Maitreya replied, "My dear Vidura, once the great king Anga arranged to perform the great sacrifice known as Ashvamedha. All the expert brahmanas present knew how to invite the demigods, but in spite of their efforts, no demigods participated or appeared in that sacrifice." Shri Maitreya odpověděl: "Můj drahý Viduro, jednou král Anga uspořádal velkou oběť zvanou Ashvamedha. Všichni přítomní bráhmanové byli zkušení a dobře věděli, jak pozvat polobohy, ale přes všechno jejich úsilí se této oběti žádný polobůh nezúčastnil." Purport. A Vedic sacrifice is not an ordinary performance. The demigods used to participate in such sacrifices, and the animals sacrificed in such performances were reincarnated with new life. In this age of Kali, there are no powerful brahmanas who can invite the demigods or give renewed life to animals. Formerly, the brahmanas, well conversant in Vedic mantras, could show the potency of the mantras, but in this age, because there are no such brahmanas, all such sacrifices are forbidden. Význam. Védská oběť. Oh, there's more. Yeah. I'll just read the whole thing. Yes. The sacrifice in which horses were offered was called Ashvamedha. Sometimes cows were sacrificed, Gavalamba, not for eating purposes, but to give the new life in order to show the potency of the mantra. In this age, therefore, the only practical yagya is Sankirtana yagya, or chanting of the Hare Krishna mantra 24 hours a day. Význam. Védská oběť není obyčejný obřad. Tyto oběti probíhaly za účasti polobohů a zvířata, která při nich byla obětována, získávala nová těla. V současném věku Kali neexistují mocní bráhmanové, kteří by dokázali přizvat polobohy nebo dát zvířatům nový život. Dříve dokázali bráhmanové znalí védských manter použít sílu určité mantry, ale v tomto věku takové bráhmany nenajdeme a proto jsou všechny tyto oběti zakázány. Oběť, ve které byly obětovány koně, se nazývala Ashvamedha. Někdy byly obětovány také krávy, Gavalambha. Nikoliv proto, aby byly snědeny, ale aby jim byl dán nový život na důkaz účinnosti manter. Jedinou praktickou jagjou v tomto věku Kali, v tomto věku je tedy Sankirtana jagya, zpívání mantry Hare Krishna 24 hodin denně. Om Jnanatimrandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Mantra kalpatarubhyascha kripa sindubhyaeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Since you live on a farm, you should have gotten a mechanical camera. Or maybe just video too, you know. Maybe you should just paint the picture. Go like really ancient technology. The topics, actually there's one topic we could say before us this morning. Takže témata, nebo můžeme říct, že tady před námi jedno téma, tady toto ráno. Jagja. To je Jagja. But of course we could expand this to include specific yagya such as the yagyas that involve animal sacrifices. A mohli bychom samozřejmě zahrnout do toho specifické jaggy, které obsahují obětování zvířat. And then the third topic we could say is the Sankirtana yagya. A třetí téma k tomu by mohlo být Sankirtana yagya.
It is humans' ability to be stupid is just it's always surprising. Schopnost lidí být hloupí je vždycky až překvapivá. Every time you think I have seen it all, people do something more stupid. Každý, když si začnete myslet, už jsem jako všechno viděl, tak někdo udělá ještě něco více stupidního. And then the interesting thing is, if I may quote Bhakta Nietzsche. A zajímavá věc je, pokud bych tady teda mohl citovat Bhaktu Nietzscheho. Nietzsche claimed that madness is rare in an individual, but it's a rule in groups. A Nietzsche tvrdil, že šílenost je vzácná u jednotlivce, ale je pravidlem u skupin. And so when the madness easily becomes a norm with groups of people. Šílenství se stane snadno normou, když se týká celé skupiny lidí. I'm not going to discuss it now, but devotees also have their own group madness. Tohle nebudu diskutovat přímo teď, ale oddaní mají taky svá skupinová šílenství. Where the madness just gets accepted because, it's a norm in the group. Kde ta šílenost je vlastně potom přijata, protože to je norma v té skupině dané. But the typical madness in the society at large throughout history. Ale typickou šíleností ve společnosti jako takové ve velkém za dobu celé historie is the short-sightedness. Je ta krátkozrakost. Short-sightedness. To be short-sighted means you see only that which is right in front of you. Krátkozrakost znamená, že vidíte jen to, co je zrovna před vámi. But if you don't understand where does the thing that's right in front of you lead, you really don't understand the thing that's in front of you. Ale pokud nevíte, kam vás ta věc, která je přímo před vámi, následně vede, tak ve skutečnosti tu věc přímo před vámi jste nepochopili. Really, in order to understand an act, you need to understand the products of the act. Abyste mohli pochopit nějaký skutek, nějaký čin, tak musíte pochopit i jeho další produkty, následky. In the Bhagavad Gita, Krishna says that the greatest enemy of the jnani is kama. Krishna říká v Bhagavad Gita, že největším nepřítelem jnaniho je káma. Jnani here refers to a person who wants to be in knowledge. Jnani tak označuje osobu, která chce být umístěna v poznání. And the greatest enemy of the person who wants knowledge, and therefore the greatest enemy of knowledge, a největší nepřítel osoby, která chce mít poznání, jinými slovy největším nepřítelem poznání je is kama or lust. Je káma neboli chtíč. And I'm not sure how do you translate lust into Czech. Nejsem si jistý, jak překládáte to slovo lust jako do češtiny. But lust is a desire to selfishly enjoy. Ale to slovo lust znamená touha si sobecky užívat. And to enjoy right now. A užívat si teď. It's interesting in psychology they say that such people have not yet discovered future. A v psychologii se říká, že tací lidé ještě neobjevili budoucnost. Because they want it now. Protože oni to chtějí teď. So, if you want it now, you have not discovered future. A pokud to chcete teď, tak jste vlastně neobjevili, že je budoucnost. And anyone who's not absolutely and totally, thoroughly stupid. A každý, kdo není úplně naskrz pitomec, must have noticed
that in life all the good things do not come right away. Tak si musel všimnout, že všechny různé dobré věci v životě nepřichází okamžitě z ničeho nic. And typically what seems to be really nice right away, it's not really nice. A věci, které se zdají být typicky velice příjemné hnedka, z ničeho nic, tak nebývají v důsledku moc pěkné. I think it was, you see, maybe it may not be a good thing for me to say I think, but maybe some of you know. I think I've read this in Manusmriti. Takže nevím, jestli bych tady měl říkat slovo myslím si, ale myslím si, možná někdo z vás bude vědět přesně, ale myslím si, že jsem to četl v Manusmriti. The bad things come quickly and go quickly. Že špatné věci rychle přijdou, rychle odejdou. And good things that they come slowly and then they come to stay. Ale dobré věci přijdou pomaly, ale pak zůstávají. If you think of it, that's, classical mode of goodness versus mode of passion. A když se nad tím zamyslíte, tak to je taková klasická ukázka kvalita dobra, kvalita vášně. So anything good in life takes time. A všechno dobré v životě si vyžádá svůj čas. Good friends, to make a good friend takes time. Přátelé, mít dobrého přítele, to zabere čas. You have to go with that person through thick and thin. A musíte projít s tou osobou těžké i příjemné situace. Through ups and downs. Různé výkyvy nahoru a dolů. To deepen the connection of friendship. Aby se to přátelství, to spojení prohloubilo. And it's interesting to see how few people actually have good friends. A je zajímavé vidět, jak málo lidí ve skutečnosti má dobré přátele. One of the reasons is because you don't make friends just like that. A jeden z důvodů je právě ten, že neděláte ty přátele jen tak na lusknutí. I don't know if anyone of you been to America, but Balaram, please forgive me, but Americans as a nation are not very healthy people in general. A nevím, jestli z vás byl někdo v Americe, Balaráme, ty mě to tady promiň, ale Američané, ale Američané obecně nejsou moc zdraví lidi. I agree. Friendships in America are rare. Přátelství v Americe jsou vzácná. Because people don't get to stay with someone for too long. Protože lidé se nezdržují s někým druhým po příliš dlouhou dobu. Not only Americans now, but I'm speaking of people in general. People have a tendency to be attracted to things that are very enjoyable and enjoyable immediately. A tohle to jako neplatí jenom pro Ameriku, ale pro obecně celý svět, že lidé mají tendenci být okamžitě přitahováni k věcem, které jim poskytují požitek velice pěkný a okamžitě. But it's interesting that such things they cause addictions. Ale je zajímavé, že zrovna takové věci oni způsobují závislosti. And addictions, they realize or spell loss of freedom. A ty závislosti, they realize they result in loss of freedom. Loss. I heard lots of freedom. Oh no. That would have been a wrong lecture. I would have lost my job. Takže ty závislosti, oni způsobují ztrátu svobody. I don't know if I ever told you this, but once I saw a devotee who was drunk. Nevím, jestli jsem vám to říkal, jednou jsem viděl oddaného, který byl opilý. And this was in Los Angeles.
To bylo v Los Angeles. That was the first time I've seen a drunk devotee. I didn't know such a thing existed. To bylo poprvé, kdy jsem viděl opilého oddaného, do té doby jsem nevěděl, že něco takového existuje. Anyhow, I'll just in one point during my several years stay in Los Angeles, I had this devotee collapse in front of me. A v jednu dobu během těch několika let, co jsem působil v Los Angeles, se mi stalo, že tento oddaný přede mnou skolaboval. He was literally collapsed physically in front of me and holding my foot. Takhle opravdu přede mnou fyzicky skolaboval, padnul a držel mě za nohu. And he was looking from the ground, looking at me and begging me. A od země koukal směrem na mě vzhůru a žebral po mně. To please make his addiction go away. A prosil mě, abych zařídil, aby ta jeho závislost odešla. So I didn't know what to do. A já jsem nevěděl, co mám dělat. What am I supposed to do? Like, co mám dělat? Pokřižovat ho Hare Krishna. I really wanted to help him. You know, it was desperate. A já jsem mu skutečně chtěl pomoct a on byl v skutku zoufalý. But, you know, I didn't really know what to do out of all of the regular things that I knew, like tell him to chant Hare Krishna and please don't drink. A já jsem nevěděl, co udělat, kromě těch regulárních věcí, které bychom jako o sobě řekli, jako je zpívej prosím Hare Krishna a nepij. That is the nature of addiction. A to je právě povaha té závislosti. You lose freedom. Ztratíte svobodu. Now someone may say this is an extreme example. Můžeme říct třeba, že toto je takový extrémní příklad. And that there's all different kinds of mild forms of addiction. Ale pak jsou tady různé druhy takových jemných druhů závislostí. Due to which people lose their freedom. Kvůli kterým lidé ztrácí svoji svobodu. But still, what's interesting, still people are so, you know what it means, merry, happy? Yeah. You know, people are so merry to go down the road of addiction. Ale přesto pořád vidíme kolem sebe, že ty lidi jsou tak veselí jít prostě tou cestou té závislosti. And the opposite path is the path of service, which leads you out of addiction and into freedom. A druhý způsob je právě druhá cesta, je cesta služby, která nás vlastně přivádí na svobodu. And that is Jagja. A to je právě Jagja. Jagja is, in its essence, it's some sort of sacrifice. Jagja je ve své podstatě určitým druhem oběti. Where you give. Kde vy dáváte. And by giving you get. A tím dáváním získáváte. And the other process is you take. A ten druhý proces je, že berete. And by taking you lose. A tím, že berete, tak ztrácíte. And we see it everywhere. A to můžeme vidět úplně všude. But still people are stupid as hell. Ale přesto lidi jsou totálně hloupí. And they have a whole civilization dedicated to losing. A mají celou civilizaci, která je oddána tomuto ztrácení. So when they say that we could say that Jagja is a process of discovery of future. A my můžeme říci, že Jagja je proces objevování budoucnosti. In the sense that you are
in the sense that you're able to resist the temptation of immediate pleasure. Ve smyslu, že jste schopni odolávat tomu lákadlu okamžitého požitku. So you can think about future. Že dokážete přemýšlet o té budoucnosti. Srila Prabhupada yelled, screamed, begged and cried. Srila Prabhupada křičel, řval, prosil a plakal. Hello, there is future. Říkal, halo, tady je budoucnost. People think about future. Lidé, myslete na budoucnost. And then Prabhupada said something which people never think about, which is a very distant future. A pak Srila Prabhupada mluvil o něčem, o čem lidi vůbec nepřemýšlí, protože to je až příliš daleká budoucnost. And that is the future past the point of dying. A to je budoucnost, která je za bodem smrti. So civilized people are people who are capable of seeing future. A civilizovaní lidé jsou lidé, kteří jsou schopni vidět budoucnost. And transcendental or spiritually educated people are all that, plus they also look into the future past the point of death. A transcendentalisté jsou ti lidé, kteří taky toto dokážou dělat, plus dokáží vidět tak daleko do budoucnosti, která přesahuje hranici smrti. So Jagja is meant for that. A k tomu je určena Jagja. In Vaishnava culture, in the Vedic history, is built on the concept of Jagya. Vaishnavská kultura, celá ta védská kultura nebo historie je postavena na konceptu Jaggy. I hope you understand the implication of the term culture. Já doufám, že rozumíte tomu celému, co vlastně znamená pojem kultura. Culture dictates nearly everything. Culture dictates nearly everything. Kultura definuje nebo diktuje téměř všechno. How people feel and think even. Dokonce i to, jak lidé přemýšlí a cítí. What people see when they look at something. A to, co lidé vidí, když se na něco podívají. So Vedic or Vaishnava culture is a culture of Jagya. A védská nebo vaishnavská kultura je kultura Jaggy. Where the concept of fun, kde koncept nějakého zábavy, where the concept of work, byl koncept práce, where the concept of family, kde koncept rodiny, where the concept of economy, a kde byl koncept ekonomie, are all rooted in the concept of Jagya. A to všechno bylo zakořeněno v konceptu Jaggy. And really, even by looking at the Bhagavatam, you see how important was the concept of Jagya to this civilization. A když se podíváte do Bhagavatamu, tak můžeme vidět, jak důležitý byl koncept Jaggy pro tuto civilizaci. There's yagyas everywhere. Ty Jaggy jsou úplně všude. And there's even stupid yagyas, but they're yagyas. Jsou tam i stupidní oběti, nebo Jaggy, ale jsou to pořád Jaggy. Can anyone remember a stupid yagya mentioned in the Bhagavatam? Může si At někdo least one. vybavit aspoň nějakou takovou hloupou Jagyu, která je zmíněna ve Šrímad Bhagavatamu? He was making a lot of yagyas. Oh yeah. Okay, well that's not too bad. That's good. But there are some instances of yagya mentioned in the Bhagavatam which are just very explicitly stupid. This demon who cut himself. Very good. And then very good. I forgot the name, but then he tried to use it. Yeah. What was his name? Vrikasura. Yeah. Vrika. Tak tady například ten démon, který si odřezával části z masa ze svého těla a obětoval je
Šivovi, který se jmenoval Vrkásura. But interesting, he wants to get something, and how is he going to do it? Jagja. A zajímavý je, ale on něco chtěl získat, jak to udělá? Jagja. Any other, yeah. Hiranyakashipu. Hiranyakashipu, yeah, very well. Tak Hiranyakashipu samozřejmě. Probably the capital example. Je taky asi takový hlavní příklad takové oběti. Anything else? Think outside of the box. A co dalšího? Myšlete mimo svoji bublinu. Shuna Shepa. Does anyone remember that person? Shuna Shepa, někdo si pamatuje tuto osobu? I think that's in the 9th canto of the Myslím si, že to je v 9. zpěvu. Well, actually, I know it's in the 9th canto. Ve skutečnosti vím, že to je v 9. zpěvu. Jada Bharata. A pak Jada Bharata. Right? There were the dacoits that wanted to sacrifice Jada Bharata to goddess Kali. Ty lupiči, kteří ho chtěli obětovat bohyni Kali. A human sacrifice. Lidská oběť. What's interesting? Okay, well, what's the time? Yeah. Time is now. I can't tell. 35. 8:35. Okay. So, just see how important the concept of Jagja there is. Se podívejme, jak ten koncept Jagja je ve skutečnosti důležitý. And in the Bhagavad Gita, Jagja is described as a principle. A v Bhagavad Gita je Jagja popsána jako princip. Because very often Jagja is described in details as a ritual. Protože velice často Jagja je popsáno v detailech jako rituál. But Bhagavad Gita, being a philosophical text, actually describes Jagya not in terms of details, but as a principle. Ale Bhagavad Gita, která je filozofickým textem, tak popisuje Jagju ne v principech detailů, ale ne jako její detaily, ale princip. And then when you understand the principle, then you can change the details. A pokud porozumíte principům, tak pak můžete změnit detaily. And we see that specific forms of Jagya throughout time would become obsolete. Obsolete? Yeah, how do you say that? Nadbytečný. Že potom se postupně může stát, že některé části Jaggy nám začnou připadat nadbytečné. Nebo se stanou nadbytečné. Yeah, like not working anymore. Už to prostě nefunguje. Not suitable for this situation, the circumstances. Nefungují pro danou situaci a okolnosti. Therefore, Jagya in principle remained, but the details of Jagya changed. Proto ta Jagya jako princip zůstává, ale ten princip, ty detaily té Jaggy se mění. Now, the interesting thing is that Srimad Bhagavatam, besides the Bhagavad Gita, is by far the most prominent Vedic literature. A tady je zajímavý fakt, že Srimad Bhagavatam, kromě teda Bhagavad Gity, zůstává zdaleka nejčtenější nebo nejznámější védskou literaturou. And Srimad Bhagavatam begins with a story of Jagya failure. A Srimad Bhagavatam začíná příběhem selhání Jaggy. Does anyone know what I'm thinking about? Yes, very well. Did everyone get this? Yeah. Naimisharanya. Do you know what happened in Naimisharanya? Not sure, no. Okay. Anyone else? Who knows? What? There was a Kdo ví, co se stalo v Naimisharanya, proč je to selhání Jaggy? Mataji's, no? Matky nějaký vědí?
Začátek Bhagavatamu učíte se. There was the age of Kali was approaching, and the sages wanted to protect themselves and the world from the influence of the age of Kali. Kali Yuga už přicházela a svědci se sešli, aby předešli tomu vlivu věku Kali. And so what did they decide to do? A co se rozhodli dělat? A fire yagya. Rozhodli se dělat ohňovou oběť, ohňovou jagyu. And what was the result? A výsledek byl co? Does anyone know what was the result? They have been black from the swamp. What do you call the person that cleans the chimneys? Kominík. Yeah. That's what happened. To, co se z nich stalo, stali se z nich kominíci. Byli všichni černí od kouře. Yeah. Byl výsledek té jagy. And Srila Prabhupada writes a very, very intense commentary. A Srila Prabhupada píše tam velice intenzivní komentář. He says that do you know what it means to be unscrupulous? Do you know what scrupuli is? Scrupuli is a feeling. An unscrupulous person is a person who's so freaking sick that cannot feel anything for anyone. Takže to je osoba, která je úplně bezcitná, nedokáže vnímat pocity nikoho dalšího. Bezcitná. Yeah. In Croatian, bezčutna. Okay. Same. Chut means to feel. Okay. Here means cit. Yeah. Feel. Yeah, it's like chit in Sanskrit. It's actually written like that. Yeah. I assumed so. Yeah, okay. Prabhupada says that unscrupulous people, so how did we translate this? I hope everyone got it. The meaning of the word unscrupulous. Bezcitný? Yeah. Shall I try? Yeah, sure. Yeah, you can do that. Srila Prabhupada vysvětlil, že bezcitné osoby in this age of Kali continue to teach and perform yagyas even though they have no effect. Jsou bezcitné osoby v tomto věku Kali, které pokračují s vyučováním, vykonáváním obětí, které nemají žádný efekt. And so, what did the sages of Naimisharanya do afterwards when this failed? A co udělali svědci z Naimisharany po tom, co toto selhalo? Well, they engaged in Krishna Katha. Tak zaměstnali se v Krishna Katha. Věřte tomu nebo ne? What do you do for the poor? Co uděláte pro chudé? This is what stupid people tell to devotees, you know. What do you do for the poor? This is in India. Toto je to, co stupidní lidé říkali oddaným, třeba v Indii. Co vy děláte pro ubožáky, pro chudé lidi? Because over the years, India, which is like the center of spiritual education, became stupid. Protože během chodu roku, tak Indie, která byla vždycky středem duchovního vzdělání, postupně zhloupla. And they had a series of high-profile fake sadhus who opened hospitals. A přišla doba, kdy tam bylo mnoho velice dobře postavených, ale falešných sádhů, kteří začali otevírat nemocnice. And so it became popular in India to think that sadhu is someone who opens a hospital. A začalo být potom populární přemýšlet v Indii způsobem, že sádhu je někdo, kdo otevírá nemocnice. I mean, don't get me wrong, hospitals are great. To mě nepochopte špatně, jako nemocnice jsou dobré. We need them. Potřebujeme je. But that's not the business of a sadhu, that's the business of a doctor. Ale to není zaměstnání sádhua, to je zaměstnání doktora. Sadhu is supposed to do what stupid doctor cannot do. A sádhu má dělat to, co hloupý doktor nedokáže. Open a temple. Jinými slovy, otevřít chrám. Why? So that people can practice yagya. Proč? Aby lidé mohli vykonávat jagyu. To learn what is yagya and then to engage in yagya. Aby se mohli naučit, co je jagya, a pak se v té jagi zaměstnat. And to engage in yagya, which is suitable for the times
that we live in. A aby se naučili takovou jagju, která je příhodná pro tu dobu, ve které žijeme. And who would have thought that Krishna Katha is the Jagja for this age? A kdo učil, že Krishna Katha je jagjou pro tento věk? Does anyone know how does Bhagavatam complete or finish? Ví někdo, jak Šrímad Bhagavatam je ukončen? Does anyone know the last thing that's stated in the Bhagavatam? Last thing said in the Bhagavatam. Pamatuje si někdo, co je poslední věc, která je vyřčená v Bhagavatamu? It's somewhere there. I cannot. Yeah, it's at the end. Just well, I'm trying to remember the verse now. Nama Sankirtana Yasya Sarva Papa Pranashanam Bahavo Dukkha Shamanas Tam Namami Harim Param. Yeah, okay. That's a teamwork. Jsme to dali dohromady. We know it all together. Všichni to známe dohromady, společně. I do have a watch here. I just noticed it. My eyesight is so bad, I didn't see the watch. And so, at the end of the Bhagavatam, we have the conclusion of the Bhagavatam, which says the name of the Lord and the glorification of that name is the thing. A na konci Bhagavatamu, Šrímad Bhagavatam je uzavřen slovy, že jméno svaté jméno Pána a zpívání nebo opěvování nejvyššího Pána, to je ta věc. And we see that Sri Chaitanya Mahaprabhu gave that summary conclusion too. A víme, že Chaitanya Mahaprabhu vlastně to shrnul, takový závěr ve shrnutí dal také. Very specifically for this time and age that we live in, it's the Nama Yagya. Specificky pro tuto dobu a pro ten věk, ve kterém žijeme, je to Nama Yagya. But then interestingly enough, we have Srila Prabhupada. Ale dost zajímavé je, že my máme Šrilu Prabhupádu, who said the same thing. Který řekl to stejné. But then in some details Prabhupada further adjusted. Ale nějaké detaily Šrila Prabhupáda ještě dál přizpůsobil. So Prabhupada had his books distributed everywhere. A Šrila Prabhupáda zařídil, aby jeho knihy byly rozdávány všude. And the idea is to distribute books like crazy. A ta myšlenka toho je rozdávat knížky jako šílení. And to get everyone involved in the process. A zaměstnat tímto procesem všechny. So we have a mission, and the mission is to flood the world with Prabhupada's books. A máme misi, a ta mise je, že chceme zaplavit svět knihama Šrily Prabhupády. And in order to do that, we need at least 25% of people from not Czechoslovakia anymore. Those don't know about my age. In order to do that, we need 25% of Czechs. They say Czechs for people of Czech Republic to join in the effort. A k tomu, aby to bylo možné, tak potřebujeme aspoň 25% Čechů, aby se zapojilo do tohoto úsilí. So our point is not that it's just few of us that we're going to distribute trillions of books. Náš bod je ten, že to není jenom o hrstce z nás, kteří půjdou a budou rozdávat triliony knížek. But we want to include at least 1/4 of people of this country. Ale chceme zahrnout alespoň čtvrtinu obyvatel této země. And then, if you think about it, Prabhupada never went out to distribute books. A když se nad tím zamyslíte, Šrila Prabhupáda nikdy nechodil ven rozdávat knížky. Because why do we distribute books? Protože proč rozdáváme knížky? That's a question to the esteemed audience. To je tady otázka pro toto vznešené publikum, ctěné publikum.
Why do we distribute? Proč rozdáváme knížky? Distribute the knowledge. Okay, very well. Abychom rozdávali poznání. Distribute the knowledge so that people read them. aby je lidi četli. Prabhupada used to tell devotees, his disciples, these books are not only for selling. Prabhupada říkával svým žákům, tyhle knížky, to není jenom na prodávání. But we also don't merely sell books so that people have them in their home and, they have a book on the bookshelf. A my taky neprodáváme ty knížky jenom kvůli tomu, aby lidi měli doma, dali si je někam na poličku. But we want people to read them. A my chceme, aby je lidi četli. And we want people to understand them. A chceme taky, aby jim porozuměli. Now what I'm about to say might be a little controversial, but I'll take the risk. A teďka to, co se chystám říct, může být považováno za kontroverzní, ale risknu to. I spent a lot of years distributing Prabhupada's books in the States. Já jsem strávil dost let distribucí Prabhupádových knížek ve Spojených státech. And Americans, the way they're currently culturally conditioned, they have a really hard time with Prabhupada's books. A Američani, kteří způsob, jakým oni jsou nyní jakoby podmíněni, tak mají opravdu co dělat s tím, aby strávili Prabhupádovy knížky. So, I couldn't but notice that these people actually require help to understand Prabhupada's books. A já jsem si prostě nemohl nevšimnout toho, že ty lidi prostě potřebují pomoc s tím, aby ty knížky mohly vstřebat. Just the way they're culturally conditioned, just when they hear something from Prabhupada's books, they immediately close it and throw it away. Že tím, jak jsou kulturně podmíněni, když se narazí na určitou věc v Prabhupádových knížkách, okamžitě zavírají a vyhazují. So now you have the same concept of Jagja taking yet another form. A nyní máte stejný koncept Jaggy, který potom přijímá ještě další formu. Where you need to help people to read these books. Že my chceme pomoct těm lidem, aby četli ty knížky. And to understand them. A porozuměli je. And in order to do that, you may also need to publish some other literature. A abyste to mohli dělat, možná musíte vydávat taky nějakou další literaturu. Again, these are all details, but the principle of Jagja remains the same. A to jsou všechno detaily, ale princip Jaggy zůstává stejný. So, Om Tat Sat. I guess we can end there and see if there are any. Můžeme skončit tady a teďka, jestli tady jsou nějaké otázky. Yes. You're welcome. I would like to ask, because now at the very end you explained this, you would advocate that devotees are writing literature what's a little bit on maybe on a more simple platform to describe or not to say to explain the Vedic knowledge, and especially what Prabhupada gave. Well, the thing is that throughout history, cultures change. Takže ta otázka je o tom, jestli je teda dobré, aby oddaní psali něco, co třeba nějakým jednoduchým způsobem bude prezentovat to, co Prabhupada učil, aby to lidi se k tomu mohli vztahovat. Maharaj říká, že věc je ta, že kultura se vlivem historie různě proměňuje. And with the cultural change, people's sensitivities change. A s tou kulturní změnou přichází i změna senzitivity v těch lidech. Like in America, if you publicly say that duty of a wife is to serve the husband, you're dead. V Americe, když řeknete, že povinností ženy, manželky je sloužit manželovi, tak jste mrtví. But I'm not kidding. A to nekecám. Like that's it. No more discussion. Tady to končí, žádná další diskuze. This person will never, ever again come close to you. Like he'll keep away from you at least 2,000 kilometers. Ta osoba už se k tobě nikdy nepřiblíží a bude se od tebe držet aspoň 2000 kilometrů daleko. And will tell at least 2,000 of his friends that you're a freak.
a řekne aspoň 2,000 svých kamarádů, že jsi úplnej cvok. That's just one example, there's many more. To je jenom jeden z příkladů, jich víc. So, the easiest thing is just to call people stupid. Ta nejjednodušší věc je prostě nazvat lidi hlupáky. But the more difficult and the better option is to be compassionate and try to help. Ale ještě lepší je být soucitný a snažit se jim nějak pomoct. Even though people are stupid as hell. I když ty lidi jsou totálně pitomí. For example, most widely distributed Prabhupada's books are not written by Prabhupada. A například nejčastěji rozdávané Prabhupádovy knížky nejsou napsány Prabhupádou. But they're actually but written by devotees who actually selectively took Prabhupada's words and made compilations. Ale jsou to sestavené knížky oddanýma, kteří vzali Prabhupádova slova a udělali takové kompilace Prabhupádových výroků nebo lekcí. Like Science of Self-Realization, you have that book, right? Jako třeba Nauka o seberealizaci. Or Perfect Questions, Perfect Answers. Dokonalé otázky, dokonalé odpovědi. Loads of such books. Hodně What other takových books you have like that here? What is there? Life comes from life. Yeah. It was there during Srila Prabhupada's time already. Yeah, but it's a compilation. Yeah, it's a compilation. Prabhupada didn't compile it. A devotee chose, we'll take this, that, and the other thing and put it in the book. Jako život pochází ze života, taky oddaní zkompilovali, ne, že by to zkompiloval přímo Prabhupada. So it's a real art, to take a person from here to there. A je to skutečně umění vzít osobu odsud sem. The easiest thing is to say, you're useless. Nejjednodušší věc je říct, hele, seš na nic. But it's a real yagya to take the person from here to there. Ale je to skutečná jagya, skutečná oběť vzít tu osobu odsud sem. Takes buckets of blood. A stojí to opravdu galony, kýble krve. And many of those people will along the way turn against you. A mnoho z těch lidí se i po té cestě obrátí proti tobě. Je to tak, Balaráme? In one point, I couldn't take it anymore. I had to leave. I mean, I was done. I was massacred. I have feelings too, A v jednom okamžiku já už jsem to nemohl dělat dál. Já jsem musel odjet tam odsud, protože já mám taky svoje pocity, já jsem byl zmasakrován. And then I thought of Prabhupada. My God, how much did he tolerate? A pak jsem si tak jako rozpomněl na Prabhupádu a říkal si, ty můj bože, co on všechno musel tolerovat. But you have to be like a parent, No matter how stupid the child is, you still love it and serve it. Musíš být jako rodič. Ať už je to dítě sebestupidnější, tak ty ho pořád máš rád a sloužíš mu. Those are really advanced devotees, and I'm not that advanced, I have to admit. To jsou skutečně potom pokročilí oddaní, kteří to vydrží, a já nejsem tak pokročilý, já tomu musím přiznat. It's a very contentious topic. Contentious. There's a lot of tension. OK, takže je to takové opravdu jako napjaté téma takový. Yeah, that's okay. Napeta, right? Yeah. Not because of the principle. We all understand the principle. Ne kvůli tomu principu, protože my všichni ten princip chápeme. But the devotees tend to disagree in terms of details. Ale oddaní potom vzájemně mají tendenci nesouhlasit spolu, jak se to potom v detailech aplikuje. Like some devotees think that the way other devotees apply these principles is not appropriate. Někteří oddaní si myslí, že tak, jak
jiní oddaní aplikují tento princip v těch detailech, tak není správný. And devotees from that group, they say the same thing about devotees from this group. A oddaní z té druhé skupiny to stejně říkají o té oddaní z té první skupiny. Because it really isn't easy, you know. Protože to skutečně není jednoduchý. To tell exactly, you know, to adjust these details. Říct přesně a přizpůsobit tyto detaily. Is that okay? All right. So isn't it that the whole, how to say, the American Krishna West is trying the same in their way, which some others probably also we will not fully agree with, and they will not. Yeah. Well, at least I understand the principle. Yeah. And that's, you know, it's well, let's not translate because we're never going to end. Yes. But, whoever understands English, good for you. You know, further difficulties in this is that hardly any devotee is a pure devotee, you know, and with impure devotion come, what do you call them, hidden motives, you know. Mm-hmm. And so, you know, when a certain devotee decides on a particular set of details, you don't know how much that decision is polluted by certain attachments and aversions and hidden motives, absolutely. You know. Yeah. So that makes the whole topic furthermore complicated, and then, you know, with devotees, even though you have groups, but within groups you have subgroups, and then eventually you come to every individual, you know. So it's a very complex issue, and like that. And then it quickly becomes a battleground where devotees have heated opinions. And I have also seen even communities fall apart, you know, because they don't agree. I had that problem in San Diego. I was a temple president, you know. And then we had devotees who were running certain operations, and the operation was expanding. They were having good success and a lot of influence. But I thought they lost it, you know. I thought they went too far, and they didn't think so, and there was a split, you know. There was a big tension, you know. It's like I myself had issues with devotees had issues with things I would do, you know. Twice someone reported me to Guru Maharaj. And then Guru Maharaj phoned me like, so what are you doing this, that? Then I explained and I said, okay, good. You know. But, you know, it's not always what you see, but also why. Why did you choose to do that and in such a way and like that? So, when you're in the fire of Sankirtana and you're really trying to do that, which is so difficult, that is to help people become God conscious, Krishna conscious, you're equally hurt when someone leaves because you didn't push enough. And equally hurts when someone leaves because you pushed too much. You know?
And so exactly, and it's not always the same. You know, with every person, with every group, with every situation, you always have to balance how much to push. You know, you push too little, not good. You push too much, not good. You know, and so as years go by, your heart becomes scarred. Scarred. Yeah, like lots of scars, you know, in your heart, because it hurts you that you have hurt people. You know. And then someone, as you're trying to balance all of this, some devotee who knows nothing about what you're doing and why you're doing it this way criticizes you. You just want to freaking go on the moon and be by yourself. You know. God's sake. It's difficult, man. Or help me or get the hell out of here, you know. So having had that experience, I'm not too quick to pass a judgment, you know. Like that. Like when I started the Krishna Lounge in San Diego, I had hundreds of devotees telling me I have lost it, you know. What is it now, 10, 15 years later, that Krishna Lounge is still, you know, the most major outreach program for the temple, you know. Loads of people come, loads of people, no Indians, no this, that, the other thing, poor from other Americans, you know. Come and every Thursday night chant Hare Krishna, take prasad and hear something of the Hare Krishna philosophy. But when I was starting first few years, I was a deviant. I was like, you know. So, anyhow, I mean, Bhagavatam class is not really meant to discuss these kind of details. That's why I just left it, you know. But that's Jagja, you know. That's Jagja. Prabhupada had his own disciples turn against him. Yeah. You know, I don't know if you can imagine how that hurts. It's disheartening. You're trying to help. And you're like already stretched to the limits, you know. And then he comes with a knife and like, dude, get the hell out. Unbelievable. It's 9 o'clock. Maybe we should stop. Yeah. Well, I wish you all a lot of success with your attempt to perform Jagja purely. Takže vám všem přeju hodně štěstí, abyste mohli vykonávat ve vašem úsilí vykonávat Jagju čistě. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Gokula ki jai.